A to je zase nějaký váš žert? Já vím, že je to pro tebe těžké, ale už se brej na lož, ať můžeme jet. Sestřička se nepochlubila. Mandy. Já jsem tady déle než ty a poetka taky, ale i ona a já víme, že se tomu nevyhneme. Je to stejně těžké jak pro mě, tak i pro tebe a Sabry. Díky, Eli. Tak Sabry, jsi připravená? Pojď. Hodná holka, taky hodná holka. Můžeš, Eli? Díky, Mandy. Pojď, poezi. Naloženo, můžem jet. Po tolika letech opouštíme tento ranč navždy. No jo, ale těším se na ten novej, jak to tam bude vypadat. Tak jsme tady. Holky, vyložte si koně a vaše boxy jsou v tamté stáji, kde je mají Stella i Gita. Jo a holky, pak si ještě vraťte pro sedla a uzdy. Jasně, díky Emo. Tak pojď, Eli. Jdeme je vyložit, ať ten nemusí trčet ještě déle než je nutné. Tak můžem? No jestli ta holka do toho boxu dojde sama, tak jo. Promiň, já nevěděla, že... To je dobrý. Tak jdeme bez dalších zdržování. Zdá se mi to, nebo jsou ty koně naplý jako tyčky? Ne, nezdá. Jsou zvědaví, ale zároveň připravení vystartovat. Stačí jenom, aby křupla větvička a napálí si to rovnou až do pekla nebo do nebe. Takže až budeme ve stáji v boxu, tak je uklidníme. Jasně, to by nám chybělo, kdybychom ty koně museli lovit ještě třeba ze stromu. No jo, Eli. Ahoj, holky! Ahoj. Tak jste přece jenom dorazili i s koňmi. Proč bychom měli dorazit bez koní? Třeba se vám je nepodařilo naložit a museli jste je tam nechat. To byl blbej vtip, Stel. No, máš pravdu. Zdá se mi to, holky, nebo ta stáj je stejná jako ta předtím? Hele, toho jsem si nevšimla a to jsem v té stáji díl než vy.
No jo, přišla si na ranč dříve než všechny ostatní. Pak já, Amanda, Gita, Míša, Terka, Zuzka, Katka, Kája, Verča, Mika, Susan, Kája a Sofie. No jo, už je nás 15. Hele holky, vy si zajděte pro sedla a zeptejte se Emmy, jak to je se stájema. A my se vám postaráme o koně. OK holky, tak dík. Tak klídek holka, teďka se o tebe postará Stella, jo? Tak můžeme jít, Elo? Jo, už jdu. Díky holky, že jste to vzali takhle narychlo. Protože Verča si za chvíli přijde naložit Arabelu. Jedou na závody. Cože? Verča jede na závody? Co, ona vám to neřekla? Ne. A asi měla dobrý důvod, ale to teď řešit nebudeme. Víš, my jsme se tě chtěli zeptat, Emo. Ano? Nám se zdají stáje úplně stejné. A myslíme si, že jsou stejné jako ty na předchozím ranči. Je to pravda? Nebo se nám to jenom zdá? Je to pravda, holky. Jednou večer jsem hledala všude plány na obě stáje a nechala jsem tady postavit. Důvod přistěhování máte tady terén, větší louky a tak dál. Aha, tak díky, Emo, že jsi na nás myslela. My už nebudeme otálet a jdeme si odníst sedla. Ahoj, Emo, jste připraveni? Ano, jenom přiveď Arabelu a ti můžeme naložit. Dobře. Pojď, Arabelko. Tady je. Tak ji nalož a jedem. Tak je hodná. Veru? Ahoj, Mandy. Já jedu na závody. Jo, to jsme už zjistili. Jede ještě někdo? Ano, i mně jsem to neřekla, aby to nevyžvanila, ale jede ještě... Ahoj, co se děje? Jede na závody ještě Kája. Ano, pojď, Káji, nelož si najít. OK. Tak přejeme hodně štěstí za všechny. Díky, budeme ho potřebovat. Tak jdeme, Davide. Tak jsme všichni? Ano, můžem. Tak jsme tady, Kaji. Nachystáme si koně.
Jako další se dostaví na závodiště Verča s koním Arabelou. To jsme my. Hodně štěstí. Dík. Jsi skvělá skokanka. Jsi to dal celé bez chyby. Ty jsi ta nejšikovnější klesnička na celém světě. Ty jsi to dokázala. Jo, ale ještě nejásej dopředu. Pojedu rozstřel. Jako další pojede Kája s koněm Mignight. Vypadá to, že tento mladík na hodině angličtiny spal. No, vypadá to tak, ale už jeď. Holka, cvičili jsme denně, to dáš. Věř si. Dostali jsme se do rozstřelu. Vedle byla poslední jízda. Ti, co zajeli bezchybnou jízdu, se občerství a připraví koně na další jízdu. Slyšela jsi. Jdeme se napít a najíst. Ale ještě předtím dáme trochu napít a najíst i koním. Jo, tak jdem. Volej veterináře. Tak jsem... Je, co se tady stalo? Nia, tady ta klisna se ztrazila s autem. Přežije to? To nevím, ale musím ještě zkontrolovat tep. Je mi líto. Ale náraz byl tak silný, že jí to zlomilo žebra a ty jí dál to nechtěj ani vědět. Takže to nepřežila? Je mi to líto, ale ne. Ale dala by se ještě zachránit, kdyby se nezlomila ty žebra. Nio. Tamta je její sestra nebo dvojče? Sestra. Tak či tak, teďka na ní nejezděte 2 týdny. Kdyby to bylo její dvojče, tak byste na ní nemohla jezdit měsíc. Ale budete ji muset brát na procházky, aby nestuhly svaly. Jasně, a co s Nio? Tu si odvezu sebou. Tak jo. Děkuji za snahu a naschledanou. Naschle. Tak co? Nepřežila to. Klíde, Katie. Oh, ona holka, jenom se uklidí. Tak pojď, odvedu tě do ohrady a za chvíli za ostatními dostáje. Mám jim o tom napsat? A nebo ne? Radši ne, abych je nevyvedla z míry. Tak pojď ty, moje krasavice. A co můžeš vypovídat ve stáji? Hodná. Neboj, mám tě hodně ráda.
a nikdy se tě nevzdám. Jo, výborně, Arabelo. Šikulka, tak jeden pryč. Ať můžu je další. Tady to byla nejlepší jízda za celý den. Za čas. 69,23 sekundy. Skvělé, Kájo. Jsi dokonce lepší než já a Arabela. Nevím, co to s ní dneska děje. Dneska ještě jednou poběží Bera na koni Arabela proti... Cože? On měl stejně rychlej čas? Už to asi tak bude. No jo. První poběží Vera s Arabelou. Pojď, holka. Co je s tebou, holka? Pojď. Tato jízda byla bezchybná za čas 71,46 sekundy. Proč na ní nejedeš? Když jsme vyšli z jízdárny, tak se jí rozetřásly nohy. Proto jsem radši slezla. Aha, tak to radši až přijdeme domů, tak zavoláme veterináře. Jo, to bude nejlepší. Uvidíme, co jí je. Aj, holky. Ahoj. Jak jste dopadli? No, nic moc. Jenom jsem vyhrála první místo. Vážně? Gratuluju. A co ty, Veru? Naštěstí druhé. To nemehlo, co proti mě závodilo, zhodilo jednu překážku. Jak naštěstí? No, Míši, já právě budu volat veterináři, protože... Proč? Protože se Arabela chovala divně. Aha. Tak co? Jak to dopadlo? Ta veterinářka říkala, že Arabela je březí. Cože? Tak to teda gratuluji. Děkuji. Holky, koukejte, přijel David a někoho veze. Pojďme se přesvědčit. Davide, můžeme si podívat do přepravníku? No jasně. Au. Cože, Davide, ty jsi koupil Holsteiny? Jo. Ty jsi boží. Já vyložím toho Valacha. Klidně, já to klisnu. Ty jsi ale krasavec.
A tady to je krasavice. Jsou nádherní. Díky za pomoc, holky. A ještě zavřete přepravník. Pojedu pro jednoho koníka. Pojďte za náma, vy krasavci. Jak tak koukám, tak ta klisna je docela dost mladá a už má hříbě. Co? Ty jsi z toho nevšimla? Ne. Hele, David už přijel s tím novým koněm. Tak se nám ukáž. To je nádherná. Tak co, líbí? David, děláš si srandu? Komu by se nelíbila? Pojď, odvedeme tě na pastviny. Ta se podobá Lipicánovi. Co si o sobě myslí, že může nahradit mou sestru? Katie, uklidni se. Holky, pojďte na oběd. Jo. Jdu si s ní prohodit pár slov. Ne, Katie, stůj. Tak jděte někdo za ní, než někomu něco udělá. Já jdu. Katie, stůj! Co si o sobě myslíš, že... Symfony? Kate? Jsi to ty? Mně se tak stýskalo. Mně taky. Promiň, že jsem po tobě tak vyjela, ale zrovna dneska mi mou sestru srazilo auto a už se s tím nedalo nic dělat. To je mi líto. Ale už je to lepší, ne? Když seš tady ty, tak jo. Co se to tady děje? A co tady děláš ty, mistrále? Stůj, ty kluku zlobivej.